tonne. Řekni, sníš celou kaši? Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Tak půlku. Jo. A trošku víc než půlku. Jo? Jo. Tak jo. A pak sníš zbytek máma? Jo. Jo? Ona je tak hodná. Jo. A celou kaši nesníš? Ne. A co když dostaneš trochu mi, tak ji sníš celou? Ne. A co když dostaneš jenom polovinu, tak tu polovinu sníš celou? Jo. Tak jo. Ahoj lidi, jo, dinosauří oblek až za chvilku. Ahoj lidi, tady Tária, vítejte u mého dalšího videjka. Momentálně teď se nacházím v dětské léčebně v Říčanech v Olivovně a o co jde? Za chvilku dorazí Markéta, ano, Sweetie Market, která bude jako překvápko pro děcka, pro tento turnus, který tady jsou na léčení a moc se těším, schválně co na ní řeknou, jak budou reagovat, až uvidí prostě tenhle ten takový hezký překvápko pro ně. No a pokud máš nějaký ty kila navíc, ať už kvůli karanténě nebo z jiného důvodu, protože máš třeba málo pohybu, tak ti doporučuji zajet vlastně na jeden z turnusů tady do dětské léčebny Olivovna v Říčanech, která se specializuje na léčení onemocnění dýchací a pohybové soustavy a taky nadváhy a obezity. A dole v popisku máte odkaz na tuhle tu léčebnu v Říčanech. Každopádně, pokud se vám video bude líbit, dávejte lajky o 106 a já si tady pro děcka ještě připravil další překvápko a to je tenhle dinosaurus, do kterého se navlíknu, nafouknu to a bude tady pobíhat všude dinosaurus, takže bude legrace. Tak, oblíkáme si dinosaura na sebe. S vámi jak to půjde. I pro Markétu tohle bude překvápko, protože o tom netuší. Že budu mít dinosaura na sobě. Tady je taková krabička, tady je taková dírka, tam jsou 4 baterky. A tady je takový větrák, který to nafukuje. Jo. Takhle vypadá zevnitř, takhle vypadá zvenku. Jo. Vede z něj drát, to píchnu sem do krabičky, zapnu si to tady. A už to fouká. Dinosaury, máš nějakou křivou hlavu, ne? Ono se to ještě nafoukuje. Aha. Jste za tady! Mám pro vás dneska překvápko, ještě někdo dorazí. Přesuneme se prosím pěkně tam na tu louku, jo? Pojďte na tu louku tady. Puste mě ven. Ven? Dovnitř, ne? Ven, já jsem zavřena. A jak to funguje? Co to znamená na tíčku? Vlastně nějaký zvonek. No, zmačkni to. Já tak. On je strašně technický typ, víš, on dělá audiovizuální tvorbu. Já jsem jenom chtěla říct ještě na začátek videa. Povídej, já tě neslyším, musíš nahlas. Chtěla jsem říct na začátek videa, že nekupujte si voskové pásky na obličej. Já jsem si koupila voskové pásky na obličej, vydepilovala jsem si kníra a podívejte se, co tady mám. Aha, no. Vyrašilo mi asi tak 10 pupinků. Hele, mě vůbec nepřekvapuje, že jsi se oblíkl do něčeho takového. Ahoj. To je moje rouška. Dáte tu překvapko, prosím pěkně. To je nejlepší. Vzal jsem sem hosta dneska k vám. Chtěl jsem vám udělat radost. To je Stáňa. Já jsem Stáňa. Jsem Stáňa. Ne, nejste. Jsem. Oslavujte mě Stáňa. Ne, ale tak kdo ví, jak se jmenuje tato dáma? No tak vidíš, není to tak těžké. Stáňa. Dáme nějaký pokec, budete mít otázky na nás dva. Já jsem si připravil, že bude takový tag jakoby kamarádský, že vy nám budete dávat otázečky a my budeme upřímně odpovídat. Tady prdíte. Ne, my nejsme lidi, my neprdíme, my jsme youtubeři. Mluv za sebe. Kdo by spíš snědl pavouka? Markéta. Jo, já. Kdo by byl spíš adoptovaný? To je já přece. Teď já jsem takový, jo, teď opičky mají každý všichni rádi. Já jsem opička a mě mají rádi všichni. Ne? Koho by spíš vyhodili z práce?
Vždycky musíte přemýšlet, nemůžou vás vyhodit z práce, pokud do ní nechodíte. To je pravda. Tak kuřecí řízek nebo vepřový řízek? Vepřový řízek! Kuřecí! Zeleninu! Být ve škole, ne. Jo, ve škole nebo tady v olivovně? Tady v olivovně. Tady je úplně krásně. Zahrát si starým fotbal anebo Vibiku. Vibiku! Tak jo, jdem na Vibiku, já se toho strašně moc bojím, že mě všichni půjdou po mně, logicky po kom jiným, že jo? Raz, dva, tři! Trefil jsem jí. Bacha! Už chápu, proč ti říkají gorila. To je škrtné. Sakryš, vybili! Tak pojď po mně, no, dělej! Máš mi znovu mikrofon. Není, no. A do prčic. Dobře. Vybitej znovu. Skoro jsem ho trefil. Ty krásu. Mě ne, kámo. Tohle je masakr, kámo. A dělal jsi ten roštěp? Ten je hustej. Hele, další challenge pro vás jsem si připravil, takovou zajímavou v tom, že kdo jako první trefí odsaď z bílý čáry břevno, tak mi může dát 30 kliků. Že si dám 30 kliků od toho. Jo? Prostě musíte trefit břevno. To na poprvý, no to jsem měla srandu, ne? Ještě dva? Ještě jeden. Tak znovu. Ty už ne. Lukáš už nechcem. Bacha, pojď na stranu. Kousíček. A dobrý, pěkně. Klesinger, musíš to dát. Já. To je za 30. No hele, narychlo dáme challenge. Zaběhneme si co nejrychleji jedno kolečko tady kolem dokola. Kdo bude chtít, tak se zúčastní s náma. My vás chceme podpořit. Hele, teď mi děcka řekli, že každý ráno tady běhají, což je úplně super, že se věnují tady tolik tomu pohybu, že všichni skoro šli běžet taky a já jsem čekal, že půjde třeba jenom 5 lidí a jdou skoro všichni. 5, 4, 3, 2, 1, 6! No, utek jsem jim. Tenhle borec doběh druhej, jak se jmenuješ? Vladimír. Kámo, já jsem myslel, že ho nedoženu. Možná to praskne. Ne, to má nosnost. Mě to uneslo. Zkoušel jsi na tom bunny hop, jde to? Jo, jsem se naučkala. To umím. Teď ty. A ten druhý jenom. To je tvoje kolo, zkus to taky. A kdo tady umí nějaký salto? Já. No tak mi předveďte saltíčko a pak ho zkusím já. Dobře. Ty jsi skákal minule už. Zakryl. Bylo to vidět. Já to neskočím, front je nejtěžší flip. Jo, to je nejlepší.
Tady. Teď vyhlašuju, kdo chce teda se mnou nějakou fotku nebo podpis, tak udělejte takovou řádu přede mnou, kdo už máte připravený. Můžete to vždycky nastavit, ten telefon, prosím. Dobré, další fotka, není zač. Pecka, pohoda. Já tady mám koutek vzdělaných a inteligentních lidí. Povídali jsme si o tom, jak... Ne, jak zhubnout, jak se cítit dobře přeci. Že důležité je, aby jsme se cítili dobře. A dozvěděli jsme se, že všichni tady zhubli. Kolik jste zhubli? 6,5 jako jo. Asi 8 a minule to bylo lepší. A minulý rok tady zhubla slečna 15 kilo. A máme tady i love story. Slečna si tady našla přítele, tak se jí nechce domů, to je hezky. Nebude mít podpisy na ruce. Cestičky vás mažou různýma ambivermanama. Díky. Máte vyrážky, jasně. Díky. Není záč? Samiky, prosím. Není záč? Nezoufej, vždycky je možnost. A Star Wars respekt. Díky. Tobiáš, mě normálně má teď na tapetě. To je hustý prostě. Hele lidi, napište mi i vy, pokud máte tapetu na telefonu s mojí fotkou do komentáře, jestli máte nebo ne. Yes! Lidi, tak doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky o 106 a doufám, že dorazíte sem do Olivovny, kdybyste náhodou měli to kilo navíc jako já. Tak, my se s vámi loučíme, loučíte se taky? Tak se rozlučte. Bylo tady krásně, všichni jsme zhubli. Že? Zhubli jste? No, tak úplně krásný úspěchy tady jsou. A děti tady jsou moc hodný. Že? Jste hodný? Ano. Určitě vždycky. Tak jo. Tak si mějte krásně. Pozdravujte mámu a uvidíme se u dalších videí. Čus.